žebříkem provozovým. Úplně základní je, že vyskočíme do strany, nohy k sobě, jdeme do kolonky pro žebřík, tedy do první čtvrtle, zase zpátky a k sobě. Je to dobrý na koordinaci, na výbušnost a je to tady další. Je to na špičkách pouze a zkuste 30 vteřin tam a zpátky nebo 4x, co nejvíce tempíčku, uvidíte, že si zahřejete. Takže zatím ahoj.